Naladit se na vánoční čas, poslechnout si pěknou muziku a pobýt s přáteli přišli všichni hosté předvánočního posezení se seniory. To už tradičně zahajovali mužáci z Kostice. Když se před několika lety sociální komise při radě obce rozhodla uspořádat první ročník předvánočního posezení se seniory, netušila tehdy ještě, jak oblíbená akce se z něj stane. Začíná to být tradicí, pořádá to sociální komise při radě obce v Kosticích. Je potěšující, že o ty starší občany ta sociální komise a vůbec teda i obec dbáme. Bylo to pro mě milé, bylo to milé i pro ty ostatní, bylo to krásně připravené, moc jsem spokojená. Jak byste zhodnotila ten letošní ročník, to vystoupení všech účinkujících? Moc se mě to líbilo, líbilo se mi, že se tu vystřídali všechny generace, v podstatě ty malí, to byli ty zpěváčci, potom teda ti starší, ti prostřední. Myslím si, že tím, že se zapojí do té akce celé, i ty děti, že to i pro ně něco znamená, že ti starší mají o ně zájem a že jsou nadšení, spokojení, že se jim jejich vystoupení líbí. Ke sváteční náladě přispěli všichni vystupující. A jak už zmínila starostka Anna Bradávková, vystoupili zde účinkující napříč všemi generacemi. Program předvánočního podvečera byl složen převážně z hudebních čísel, o které se postarali místní soubory a také ty z blízkého okolí. Zahajovali kostičtí mužáci, tak to říkám, ty byli už úplně u zrodu, když jsme byli poprvní, když jsme měli první besedu a byli ochotní a vstřícní a vyšli nám vstříc a vždycky s nimi prostě taková fajn spolupráce a navíc jsou teda skvělí, tak tady zpívali kostičtí mužáci, potom tady zpívali děti z Tveronské školy a to jsou sourozenci Dvořáčkovi a Tereska Darmozalová a sourozenci Dvořáčkovi a Tereska Darmozalová jsou takový šikovní, nadaní, talentovaní, takže ty jsou ty, které byly tak jak tři v jednom, tak ty vystupovali sami za sebe, protože jim to hrozně ladí a jsou moc příjemní a je to pěkné na poslech. Jednak zpívali teda s pěveckým sborem ze základní školy, který tady teda vystupoval, ty byli taky skvělí, paní učitelka je bezvadná, ta se o ně stará a umí to s něma. Potom zpívali ještě i s tou cymbálkou. Takže tady byla teda cymbalová muzika z Moravské Nové Vsi a ty teda hráli tak takové písničky, aby si mohli zaspívat všichni lidé a my jsme chodili někteří, nebo spousta lidí tady chodilo v kroji nebo do nějaké cymbalky a řekli, že už třeba tyto písničky 20 roku, 30 roku neslyšeli, že si je zaspívali, tak si myslím, že jich to potěšilo, že to bylo takové příjemné. Pak tady přišli zaspívat zase naši přátelé, dvě děvčata z Tvronic. Takže si myslím, že to bylo takové dosti jako snad obsáhlé a že každý si přišel na své a snad jsme ty lidi potěšili. No, tak proto jsme to dělali, aby jsme se tady sešli, aby jsme se zastavili jak si předtím v tom vánočním nebo předvánočním čase a aby nám bylo spolu dobře. Tak. Organizátorem byla sociální komise tady při radě obecního úřadu. A je to už třetí naše akce, protože vždycky jsme chtěli něco vymyslet tak před Vánoci, aby to nějak nekolidovalo s vánoční besídkou, kterou pořádá obec, tak jsme chtěli něco tak pro seniory, aby si sem přišli, pozdravili se s kamarádama, jak jste slyšeli, tak si tady aj zaspívali, takže sociální komise a máme spoustu kamarádů a známých, kteří jsou ochotní a vyjdou nám vstříc a přijdou nám zadarmo zaspívat, zahrát a potěšit ty lidi, tak je nám to takové vzájemně příjemné. Vánočně laděné vystoupení předvedl pěvecký sbor ze základní školy Tvrdonice a potěšil tak kostické seniory. Všechno světa, nic zále.
bílý přívlek svých nebeských bran. Krásné to bylo, pěkné. Které vystoupení se vám nejvíc líbilo? Školáci byli krásní. Výborné to bylo, díky všem, je to špička, je to lidi se sejdou a je to někteří jednou za rok. Účastníte se pravidelně? Ano, je to po třetí pravidelně. Doufejme, že na rok se tady setkáme znovu. O energické vystoupení na závěr se postarala dětská cymbálová muzika z Moravské Nové Vsi a příjemně tak hosty naladila na nadcházející sváteční čas.